Obdivovatelé a fanoušci písniček Karla Gotta zpozorněte. Mistrovi největší hity si můžete poslechnout na koncertě v Olomouci. Nikoliv sice v originálním provedení Zlatého Slavíka, ale v podání skvělého imitátora Honzy Mlčocha a skupiny Karel Gott Revival. Koncert se koná 12. května od 19 hodin v budově regionálního centra. Speciálními hosty budou saxofonista Ivo Přikryl a Pavel Novák mladší. Ve sportovní.